Hledáte dokonalé spojení venkovského kouzla a moderního komfortu? Představuji vám unikátní, s láskou zrekonstruovanou chalupu 2KK o užitné ploše 90 metrů čtverečních. Rekonstrukce byla provedena tak, aby zdůraznila historické kouzlo této nemovitosti a zároveň poskytla majiteli maximální komfort a pohodlí. Mezi přednosti chalupy patří inteligentní systém vytápění, který lze ovládat prostřednictvím mobilního zařízení. Nechybí podlahové topení a pokud si budete chtít zpříjemnit večer, můžete si zatopit v krbových kamnech. Celá nemovitost je zateplena, má dvojité okna, silikonovou omyvatelnou omítku a novou bezúdržbovou střešní krytinu. Díky těmto detailům má chalupa energetickou náročnost B. K pozemku vede vlastní příjezdová cesta s bránou na dálkové ovládání a prostornou stodolu lze přestavět na garáž. Chalupa se nachází v klidné lokalitě kousek od lesa. To vám zajistí soukromí i odpočinek od městského ruchu. Od chalupy máte výbornou dostupnost do Ostravy a Havířova. 10 minut chůze máte vzdálené vlakové nádraží i autobusovou zastávku. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.